Ani ranní lehký deštík neodradil stovky účastníků od 19. ročníku společného cyklistického výletu regionu Podloží a mikroregionu Hodonínsko. Tyto dva svazky obcí každý rok pořádají pro obce, které sdružují cyklovýlety. Každý rok se trasa obměňuje a letos byla vedena obcemi, které zasáhlo tornádo. Kam se jede? Tak letošní 19. ročník jsme začali v Kosticích ve sportklubu a potom následovaly trasy v obcích zasažených tedy tornádem. Snažili jsme se dát termín toho 10. června blíž k tomu výročí, k tomu ročnímu, jakoby v těch obcích tornádových. Takže se v každé obci tornádové udělala zastávka a zakončili jsme to tady v Hodoní ve veslařském klubu. Kdo všechno s námi jede? Přece jenom je nás tady spousty. Tak jedou starostové, místostarostové, zaměstnanci úřadu, takže je nás zhruba kolem stovky. Vždycky se nám nahlásí více účastníků, ale možná někoho dneska odradilo počasí ze začátku, z rána, ale nakonec se to všechno vydařilo. Sama jste účastníkem celého cyklovýletu, jak se vám dneska jede? Dobře se jelo, někdy tak foukalo tak trošku těžce, ale zvládlo se to, dojela jsem do cíle. Cyklovýlet má u všech velký ohlas. Každoročně se ho zúčastní od starostů a místostarostů i mnoho dalších zaměstnanců úřadu. Celý výlet je pečlivě naprogramovaný a nachystaný. Kdo má na starosti tuto přípravu a co všechno organizace obnáší, jsme se zeptali předsedy spolku regionu Podluží Vojtěcha Pospíšila. Primárně to mají na starosti naše manažerky Podluží a Hodonínská Eliška Petrlová a Patricia Juráňová. A samozřejmě patří poděkovat sponzorům tradičním firmě Fetelský a firmě Tespra tady z Hodonína. Jsme za to velmi vděční a společnost Světelský je prakticky spolupořadatelem tohoto krásného cyklistického pořadu a my jsme rádi, že díky jejich finanční podpoře můžeme tyto akce pořádat. Pochopitelně i z rozpočtu obcí by se to dalo hradit, ale vždycky ten sponsoring a to propojení mezi soukromým a veřejným sektorem je lepší a firma Světelský staví cyklostezky. Takže tímto se na tom podílí a my jim za to děkujeme. Trasa je každý rok skutečně jiná. Domluvili jsme se na tom, že jeden rok se pojede břeclavská část, druhý rok vždycky se pojede hodonínská část. Ne vždycky se to podaří, pochopitelně trasy se vyhledávají, ale ty trasy vyhledával dříve bývalý starosta z Lužic a předseda regionu Podluží pan Kreml. Teďkom to dělá pan starosta z Nového Podvorova Brhel a místostarosta z Prušánek Jenda Nosek. A vždycky vyberou takovou trasu, kterou zvládnou odjet všichni. Co všechno má region Podluží jako takový na starosti? Tak nejenom region Podluží, ale protože vlastně spolupracujeme s mikroregionem Hodonínsko, tak vlastně ty naše manažerky mají na starosti vlastně zabezpečení občerstvení, veškerou organizaci, oslovit samozřejmě sponzory, potom tu organizační stránku a dát do mapky vlastně tu trasu. Prakticky veškeré organizační dění kolem tady tohoto cyklovýletu mají tyto dvě děvčata na starosti a jsou šikovná. Za to jim děkujeme. Jaké nejbližší době máte plánu novou cyklostezku a kde? Tak teď probíhá generál cyklostezek na Podluží, na Hodonínsku vlastně tento generál je. Cyklostezky nové se mají budovat mezi Ladnou, Moravským Žižkovem a Hruškama. My v Josefově máme cyklostezku rozpracovanou směrem na Prušánky. Nedaří se nám vykoupit pozemky, nicméně teď jsme pokročili a věřím, že snad do dvou let bychom mohli pokročit. Mám za to, že snad každý rok se podaří nějaká část cyklostezky zbudovat, ať už na té Hodonínské nebo na Břeclavské části, tam jsme trochu dál v tom regionu Podluží. Tam teďkom začínáme a zaměříme se i tímto směrem a věřím, že se nám podaří ta síť cyklostezek a ty cyklisty odvést z těch našich komunikací na bezpečné cyklostezky. Účastníci výletu ujeli přes 30 kilometrů. Jak už bylo zmíněno, zastavili se vždy v obci, kde je srdečně přivítal starosta a nabídl drobné pohoštění. Nedílnou součástí vítání byl i proslov, který obsahoval i informace, jak dané obce postoupily s opravami po tornádu. Jedna zastávek byla i v Lužicích. Jsme v Lužicích, v areálu Cihelna, Lužák, kde to tornádo taky vykonalo své, zničilo tady vlastně veškerou zeleň. My jsme během před 14 dny zbourali restauraci, která byla tím tornádem taky poškozená značně. Sice nebyla staticky úplně nezbytná tady demolice, ale rozhodli jsme, že ji zdemolujeme a postavíme novou. Takže jsme v Lužicích, v areálu Cihelna a nyní se budeme přesouvat do Hodonína, kde je cíl dnešní etapy nebo dnešního výletu. My v Lužicích už léta
jezdíme s takovou partou cyklistů, kterou vede bývalý pan starosta, takže jezdí taková parta pěti chlapů, přidáváme se k tomu z místostarostou, s některými zaměstnanci, takže je to taková milá tradice a lidi se na to těší. A dneska si užíváte jak ten cyklovýlet? Už máme přece jenom za sebou 30 kilometrů. No a my ještě máme 10 nebo 12 kilometrů z Lužic na start, takže už máme nějakých 40 kilometrů. Bolí zadek, protože moc toho naježděno letos není z důvodu opravy baráku po tornádu, ale i to počasí na začátku, které bylo takové deštivé, tak se nakonec vyčasilo. Není sice úplně slunečno, ale je to takový jako příjemný cyklistický počasí a jak už to bývá na kole, vždycky se jede proti větru, takže fouká samozřejmě proti vítr. RTVJ letos poprvé jela celou trasu na kole společně s dlouhým pelotonem. Sami jsme si pochvalovali organizaci a připravenost trasy. Děkujeme za pozvání a z Hodonína se loučíme. Sportu zdar, zdar, zdar.